Ahoj, Zdarec, já jsem Petr a dneska vám budu povídat o konvolučních neuronových sítích, což je takový svatý grál ve zpracování obrazu pomocí konvolučních sítí. Je to nejčastější typ, který používáme a já vám teda řeknu, jak funguje. Na začátek vám namaluju nějaké schematko, takže dejme tomu, že tady máme náš vstup, tak jako vy to už znáte, je to rastrový obraz, takže to je vstup a počítáme u něj, že má třeba tři kanály RG. B, takže červená, zelená a modrá. Samozřejmě, můžeme do toho dát i jiný barevný model. Nebo můžeme tam dát více vstupů, ale toto je pro názornost, takže to je vstupem do naší sítě. No a potom to, co můžete vidět, jak takové schématka vypadají, tak máme tady prostě další nějaké bloky, které třeba mají stejné rozlišení jako ten vstup. Anebo počas se to rozlišení začne být menší, ale ty bloky začnou být takto hlubší. Já to tady tak pěkně namaluju, až to jde prostě někde dál. Ty bloky začínají být extra malé, extra hluboké. Já to domaluju, až se s tím potom něco stane a máme ten náš výstupní vektor, který zase můžeme použít na klasifikaci, jestli je to kočka, nebo jestli je to pes a tak dále. Tak, kdybychom si měli říct něco o názvosloví, tak teda vstup je jasný a tady tomuto uprostřed se říká takzvané feature mapy. A to, jak jsou vytvářeny, je právě pomocí konvoluce. Takže co je to ta konvoluce? Abyste to pochopili, tak já to tady namaluju trochu větší a vysvětlím vám, jak to funguje. Takže toto je nějaký, může to být vstup, nebo už může být někde uprostřed, může to být ta feature mapa a ta má zase nějaké rozlišení. Takže v tomto případě, jo, já to takhle dočrtám, takže to, když vám váš mobilní telefon třeba říká, jaké máte rozlišení, nebo LCDčko, jaké má rozlišení Full HD a tak dále, takže to je to, o čem mluvím. Být do neuronové sítě často dáváme to rozlišení trochu zmenšené, používáme třeba 300 na 300 jako takový standard, 224 na 224 a tak dále. Většinou to má vlastnost, že to musí být dělitelné třeba 32, takže ne ani tak 300 na 300, jako 32 na 32. To záleží podle toho, co s tou sítí potom dál děláme. Takže to je náš vstup a my máme takzvané konvoluční jádro. Zase používáme různé velikosti a nejčastější je 3 na tři. Takže máme takovou tu matici a tu někde do toho obrazu umístíme. Jo, procházíme všude a já to teď namaluju, že jsme třeba na této pozici. Super. Takže tam si dáme to, tu, to naše konvoluční jádro, které uvnitř má hodnoty, a spočteme výslednou hodnotu. Předpokládejme, že naše. Náš výstup bude mít stejné rozlišení jako ten vstup, takže škoda, že tady neumím dělat CTRL, ctrl v, abych to hezky přemaloval, ale vy si to můžete představit, že tady je, jako je ten obrázek vlevo, tak tady ho znova takto namaluju, chvíli mi to vezme a bude to hotovo. A pomocí toho jinak, jak, to, jak tam dáváme vlastně to konvoluční jádro, tak produkujeme tady tento výstup. Tak, my vždycky nazajímá ten prostřední pixel, protože ten potom nám bude tvořit hodnotu tuto. Kdybychom to, tu naši konvoluční masku posunuli tady o jedno doprava, tak budeme počítat pixel o jedno vpravo a tak dále. A teď jak ho spočteme? Takže tady máme nějaké váhy, a to zase budu označovat třeba jako, tady si můžete představit, že je V0, v1 a tak dále, až V9, když máme 3 na 3. A tady máme nějaké vstupní hodnoty. Ty budu značit třeba jako například P. Takže P0, jo, je to malé P, P1 a tak dále. A teď nás zajímá ten náš výstup, který si naznačím třeba jako O. Takže naše O je, tak jako jsme to viděli u toho neuronu, tak je to zase suma je to suma těch původních hodnot, takže PI jdeme tady zase přes ičkové indexy násobené tou naší váhou I. Takže my to zase takhle vezmeme tady tuto hodnotu, znásobíme ji s hodnotou vlevo úplně nahoře. Vezmeme tuto hodnotu jednu posunutou, znásobíme to s touhle s tou a pořád to vzájemně sčítáme. Sčítáme, až na konci dostaneme vlastně to, co zapíšeme tady. Ale jsou to neuronové sítě, takže se používá ještě bias, takže zase vám to udělám do závorky, aby to bylo zřejmé, že k tomu ještě přičtu bias. A to celé můžeme ještě na to aplikovat aktivační funkci, o které jsem povídal v minulém videu, takže to celé by jsem ještě dal do té aktivační funkce a měl by jsem tady něco. Takže teď máte matematický formalismus, který možná vypadá cool, možná ne. A teď je jako, co jsem to tady napsal, Ti, co jsou méně zda, matematicky zdatní, tak co to je? Je to teda konvoluce, v, v počítačové grafice ji používáme už pár pěkných dekád a zkusím vám dát takový jeden, jeden příklad. Dejme tomu, že všechny hodnoty v té naší konvoluční matici budou mít hodnotu jedné devítiny. Já to možná četnu tady. Tak. Jedna devítina, takže 0,1111. Teď si představte, že tady ten obraz bude celý homogenní, třeba celý černý. Takže vy vidíte, že když všechny hodnoty znásobíte jednou devítinou a sečtete, sečtete to, tak dostanete na konci tu původní hodnotu. Takže se nic nestane. Ale pokud tady něco bude, jo, bude tady prostě nějaký takovýhle vzor, a vy pronásobíte všechny v tom konvolučním okně všechny ty hodnoty jednou devítinou, tak to vlastně rozmažete. Takže. Takovýto filtr znáte prostě z grafických editorů, když si dáte takzvaný blur, rozmazání, a toto není nic jiného než average blur. Takže average, average blur. Potom máte třeba gausovské rozmazání, taky můžete znát z GIMPu, z Photoshopu a tak dále. Ten má uprostřed trochu větší hodnotu a jak jde k kraji, tak klesá. K čemu je to dobré? Tak jako. Konvoluční síť asi úplně nepotřebuje rozmazávat ty vstupy. Samozřejmě pokud jsou třeba zatížené šumem, tak jo, může se to hodit, protože takovýmhle filtrem odstraníte ty, ten šum. Ale častěji se používají filtry, které vám přiblížují hodnotu gradientu. Což můžete chápat jako změnu, jo? nebo můžeme to nazvat jako hranu. Pokud vy máte třeba písmenko E, tak vás ani tak nezajímá to samotné písmenko E, jako právě ty hrany, protože ty potom můžete vzájemně kombinovat do dalších složitějších tvarů a, a vlastností. A v případě toho písmenka E si můžete představit, že budou docela zajímavé dva konvoluční filtry. Já to teď nebudu psát, aby součet dával jedna, ale napíšu to takhle, ať je to lépe pochopitelné. Jo, a dostanete takovouhle matici. Takže vidíte, že ta matice. Fajn, 3 na 3 vlastně počítá rozdíl v této ose. Jo. Takže to, co je vlevo, odečte od toho, co je vpravo. Pokud, je, pokud vezmete tuto vodorovnou část, tak tam se vlastně nic nestane, protože vlevo je to stejné jako vpravo. Takže intenzita minus in, ta stejná intenzita vám dá tu stejnou hodnotu a proto takový filtr má na výstupu 0. 0. Takže vám tady nic nedetekuje. Ale v případě tehlet, to, to, co jde vertikálně, tam už budete mít poměrně velký, eh, velký rozdíl. Takže v aplikaci takového filtru byste dostali takovou tu hranu. Jo? Nebudete tam mít ty, tyhle vodorovné, protože na to ten filtr nebude odpovídat, nebude vám nic produkovat, protože je to stejné vlevo a vpravo. Je to jeden z konvolučních filtrů. Další může být vlastně otočený o 90 stupňů a ten vám zase bude citlivý na, na ty, na tyhle ty čáry, které jsou vodorovně. Takže vy budete mít hromadu takovýchhle filtrů a jste je schopni kombinovat dohromady a následně tak třeba popsat i to písmenko E. A to je v podstatě to, co dělá ta konvoluční síť. Ona si to tady v téhle první vrstvě třeba bude mít takhle v, to, téhle dimenzi třeba 16 filtrů, a ona se bude právě učit tyhle ty hodnoty. Ona přijde na to pomocí učícího algoritmu, že třeba takovýto filtr, jo, a skutečně, když to naučíte, zobrazíte si filtry, tak mají třeba podobný vzhled, tak takovýto filtr je podstatný, protože budete produkovat feature mapy, takže tady vlastně byste měli těch 16 filtrů, tady byste zprodukovali takhle 16 feature map a ty budou v sobě obsahovat ty hrany. Zase tady byste dali nějaké množství filtrů, používá se většinou dvojnásobné, takže 32 filtrů, zase byste dostali 32 feature map, ale ty filtry už by kombinovaly nebo odpovídali na to, co je v téhle feature mapě. Takže by to mohli právě skládat dohromady, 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 dohromady. Často v oblasti umělých neuronových sítí povídáme o tom, že je to black box, že do toho nevidíme. A skutečně, jako když už jste někde hlouběji v té síti, třeba tady, tak už je těžko říct, že tady tenhle ten filtr vypadá takhle, protože navstupuje něco a tak dále. Už jako se to stává příliš takové abstraktní, vůbec vám ty čísla nic neřeknou, nevíte k čemu to, co je, ale ty první vrstvy jdou právě takhle hezky popsat. Jo, když je tam šum, tak si to samo vytvoří filter nebo učící algoritmus ty váhy nastaví tak, aby ten filtr byl nějakým způsobem jak to říct česky, mazací nebo, nebo, nebo tak rozmazávací, to je to správné slovo, A bylo rozmazávací, aby ten šum odstranil, většinou tam teda jsou filtry, které nějakým způsobem reagují na hrany a tak to kombinuj, kombinují dál. Takže tak toto funguje. Takhle k tomu jsou dobré ty, teda ty filtry. A teď ještě k čemu, nebo proč je to lepší než ty plně propojené sítě? No, protože když jsme si v minulém videu ukazovali ty plně propojené sítě, tak jsme zjistili, že vždycky jeden neuron je připojen na všechny vstupy z toho předešlého. Jo, a když se to tam třeba něco posune v tom obrázku, ten váš objekt, takže, wow, kterou barvičku použiju takovouhle, máte tady třeba nějaký úsměv nějakého panáčka a ten, když se vám posune doleva, tak vám to celé rozbije a musíte to proto učit a tak dále. Ale tyto filtry ne. Tyto filtry kontinuálně projíždí ten vstupní obráz jo, a učí se na něm. Takže je jedno, jestli tady tenhle ten obličej toho panáčka máte daný vlevo, nahoře nebo vpravo, dole, protože ten filtr stejně to projede a stejně si nastaví váhy, aby na to byl, aby vám na to odpovídal, aby vám produkoval něco zajímavého. Takže proto je to mnohem lepší, proto to umí mnohem lépe generalizovat, protože je to mnohem, je to mnohem robustnější vůči těm prostorovým závislostem. A zároveň vidíme, že když máme takovýhle filtr, který vám detekuje vlastně ty hrany, tak je teď jedno, jestli, tady si to takhle čertnu, jestli tahle ta hodnota, pokud je to černobílé, je třeba 120 a pozadí je 0, anebo jestli ta hodnota je 150 a pozadí má hodnotu 30, anebo cokoliv dalšího, protože ta relace, jo, nebo takhle zajímá nás ta relace, která mezi tím je. Takže to je to, co se tady učí produkovat. Pokud je ta relace zachována, tak je vám jedno, že ten obrázek se světlíte nebo stmavíte. Zase tyhle ty filtry na to jsou robustní. Úplně propojené ne, tam je v... zase by vám to rozbilo, zase byste to museli učit na všechny ty případy a tak dál. Takže v tom jsou ty konvoluční lepší a zároveň se ještě podívejte, kolik těch parametrů učíte. Tady máte vlastně 9 parametrů plus jeden bias, takže 10. Když jste měli plně propojenou, tak jste vlastně měli teda neuron, který je připojený na všechny vstupy. Tadada, tada všechny vstupy a ještě k tomu je potom bias. A v případě tohoto obrázku, kde mám 2, 4, 6 na 2, 4, 5, tak mám 32, 30 propojení k jednomu neuronu, takže se učím 32 plus bias 31 a to mám jeden jediný neuron, jo, kterých takhle můžu mít prostě desítky nebo, nebo stovky. Takže máte opravdu velkou tu síť, co se týče parametrů, ale přitom ona se vám snaží overfitovat, protože se vám to snaží přesně popsat. Tato ne. Tahle má těch parametrů pár, ale popisuje to mnohem obecněji. Takže toto je teda konvoluce. Jinak já jsem vysvětloval ve videu na noci vědců, myslím, že tak se to jmenuje, o tom vlastně, jak ty konvoluční sítě fungují a vysvětloval jsem to takovým způsobem, že to pochopí i vaše babička. Takže pokud se vám tohleto vysvětlení zdá ještě příliš moc technické, byť se ho snažím zjednodušovat, co to jde, tak se podívejte na to video, já vám dám odkaz do popisku videa, tak si to klidně klikněte a uvidíte, nebo to, to puste vaší babičce a uvidíte ještě tu intuici zatím, kde povídám o tom, že tyhle ty filtry vlastně jsou něco jako sluneční brylo, když se chcete koukat na zatmění. Tak, takže já jsem vám řekl něco o, o té konvoluci. Předpokládejme, že ji teda teď Chápete, tak zhruba, a nebudu řešit dále, jak se počítá, ale podíváme se, co dále se dělá v tom schématku. Tak já se to tu pokusím smazat. Z nějakého důvodu mi to nechce smazat úplně všechno. To je vtipné, takže to tu ještě trošku domažu, protože si chci nechat. Ne, nechce to smazat, no. Nevadí. Chci si nechat to schématko. Co můžeme vidět, že tady může být problém, že pokud máte nějaké vstupní rozlišení, já ho teda tady, nám, že to je třeba těch 320 na 320 k tomu to má tři kanály. Vy tady dáte 16 filtrů, tak už máte 320 na 320 krát na 16. Když dáte 32 filtrů, tak zase máte 320, 320 na 16 filtrů, kde každý má, a jsem vás asi trochu domátl, krát 32 feature map, takhle, to už je správné. Jo, takže pořád máme strašně velké rozlišení, ale my ho potom chceme snížit ještě, aby jsme dál potlačili tu prostorovou závislost, aby ten náš model nebyl tak náročný na ramku na grafické kartě, které nikdy nemáme dost a tak dál. Tak proto se tady používá jeden hodně podstatný koncept, se kterým vás potřebuji seznámit, a to je takzvaný pooling. Fajn. A je možná dobré, že mi to tady zůstalo, protože vám to na tom vysvětlím. Vy máte teda nějaký vstup o nějakém rozlišení, a chcete z toho udělat menší rozlišení. V grafickém editoru znáte, že si kliknete prostě zmenšit, vyberete si poměr, jak to máte zmenšit a tak se vám to zmenší. No a to stejné v podstatě probíhá tady. Vy si vezmete takzvané půlovací okno, jo, které nejčastěji se používá o, o velikosti 2 na 2. A z těchto těch čtyř hodnot, takže 1, 2, 3, 4. Vyberete jednu hodnotu a tu zapíšete tady. Jo, Takže vlastně váš. A obraz, nebo ta feature mapa má potom poloviční rozlišení v každé dimenzi, takže vlastně má čtvrtinový, čtvrtinové množství pixelů. Tady můžete vzít samozřejmě i okno 3 na 3, nebo jak je chcete, ale nej, nejčastěji se používá to 2 na 2. Otázka je, jak vybrat tu hodnotu. A buď to se používá průměr, takže jako average, anebo se používá maximum. A to okno se jmenuje poolovací, takže potom máte algoritmus, který je average pooling nebo max pooling. Podvoje mají svoje plusy a minusy, používají se tak nějak stejně. Někteří lidi mají radši average pooling, někteří mají radši max pooling. Takže vy takhle snížíte tu prostorovou dimenzi v tomto, v tomto rozměru a zároveň máte více filtrů. Jo, pořád jich dáváte více a více, je to takový docela běžný vzor a takže zase zvyšujete tu, to se jmenuje feature dimensions, takže asi dimenzi vlastností, kdybych to takhle řekl. Takže čím jste dál, nebo hlouběji v té vaší neuronové síti, tak tím máte menší rozlišení, ale máte to popsané více vlastnostmi, které vám vznikly právě aplikací té konvoluce. Takže tady teda probíhají tyhle ty poolingy. Jo a, a takové, když se to staví, když se dělají ty architektury, tak zase takový běžný vzor, který můžete vidět, je, že vždycky to snížíte na polovinu v každém rozlišení, nebo pardon, v každé straně a dvojnáso, dáte dvojnásobný počet filtrů. Vy na konci teda někde dojdete a teď vás ještě určitě zajímá, jak uděláte ten váš výstupní vektor. To, to, abyste mohli prostě říct, co to je. Tak, je, je více způsobů, jak to udělat. A takový nejtriviálnější je, že použijete takzvanou flatten operaci. Takže vy máte nějakou vaší feature mapu, která je nějak velká, má nějaké rozlišení, takže v tomto případě 4 na 4 a je třeba strašně hluboká, jo? protože tady už jste udělali hodně filtru, jste zaplikovali, takže máte třeba 1024 feature map v tomhle. Není to žádné velké číslo, je to běžně něco, co se používá. A teď si vezmete váš vystupní vektor, který bude mít počet prvků, vlastně tyhle dvě dimenze, takže 4 x 4 x 1024, takže budete mít 16x1024 hodnot zde. A jednoduše to tu, jako kdyby naskládáte. Takže hodnota úplně vlevo nahoře jde na první pozici v tom vektoru, další hodnota jde na další pozici a tak. V jedné feature mapě potom se přepnete na další, takže zase vezmete první hodnotu z další feature mapy, hodíte to sem a tak dále. Takže máte vlastně potom vektor. A vyrobíte si plně propojenou vrstvu, na to napojíte. Takže prostě neurony, to, co znáte, zase jeden neuron je připojený na všechny tyhle ty hodnoty, a ty neurony budou už vlastně klasifikace do těch tříd. Takže to je ta takzvaná flatten operace. Napojíte plně propojenou vrstvu a je to. Ono to jde i bez té plně propojené vrstvy, používá se na to takzvaný globální average pooling třeba, ale to, to, si nechám na jindy na to vysvětlení, teď to není úplně podstatné. Takže víte, vstup, definujete si filtry, ty vám z toho vstupu produkují nějaký jiný vstup, který slouží do další vrstvy. Tahle ta třetí dimenze je tak velká, kolik zde máte filtru. Čím jdete hlouběji, tak aplikujete poolingy, takže se vám to snižuje a zvětšujete množství Filterů. Takže to je takový základní koncept konvolučních neuronových sítí. Jak říkám, nejde už moc dobře potom vysvětlit, co znamenají ty hodnoty, které se to naučilo tam dál, takže na to jsme prostě rezignovali. Byť tady pořád pokus, že někdo zkouší dělat takzvanou explainable artificial intelligence, kde by vysvětloval, jak ty hodnoty byly vypočtené a tak dále. Já myslím, že je podstatnější. Vědět, že ta úloha je řešena dobře, než prostě znát hele, tahle uh, hodnota, znamená toto a bla, blá, blá. Když třeba mám algoritmus, který mi rozpoznává tisíce obrázků za minutu, tak jako nepotřebuju u každého si přečíst, proč to bylo hodnoceno, právě že to je třeba sklenička na víno a strávit nad tím hodinu. Jako popravdě mě to nezajímá a vlastně, to, když to nasazujeme do firmy jako na efektoskopii, tak je to taky nezajímá. Prostě musí to fungovat. Pokud vás to zajímá, tak ale jsou články třeba, které to vysvětlují. Vy zatím můžete znát ten matematický formalismus, jak to bylo vypočteno, jak to bylo naučeno, ale stejně takové odůvodnění nikomu úplně nechcete dávat. Tak. Je tady ještě jeden takový zajímavý problém. Představte si ještě, že tyhle ty jednotlivé vrstvy, takže toto nazýváme vrstvy, v tomto případě mám vstup a jedna, dva, tři vrstvy a jednu výstupní, už jsem to trochu umazal. Jo, takže je to jako kdyby taková tichá pošta. A teď si asi umíte představit, co se stane, když třeba řeknu Karlovi nějakou větu, Karel to řekne Pepovi, Pepa to řekne Marii a tak dále. Tak po pěti lidech už to bude takové trochu docela, jak to říct slušně, rozostřené. A my běžně používáme konvoluční sítě, kdy ty nejmenší mají třeba desítky vrstev a ty největší mají těch vrstev třeba stovky. Takže než se dostaneme od toho vstupu tam, kde vlastně potřebujeme být, tak je několik set vrstev a tudíž jako už ztrácíme tu informaci, která byla. Máme pořád jenom tu zpracovanou, jo, opětovně zpracovanou. Je to asi jako kdybyste dělali recyklaci, tak když uděláte... A pětinásobnou recyklací papíru, tak ten papír už vypadá docela hnusně. Přitom ale vy tady v téhle vrstvě můžete ocenit pořád ještě nějakou informaci z toho začátku. Takže to byl velký boom, který nám umožnil právě používat hluboké neuronové sítě, konvoluční, a umožnila nám to takzvaná reziduální vazba, kterou bych vám ještě chtěl ukázat. Takže vy jste měli tady to znova čertnout vstup a tady jste měli třeba nějaké množství těch z těch filtrů, tady jste měli zase nějaké množství filtrů a takhle jste to opakovali, množství filtrů. Po čase víte, že přišel tady pooling, takže tady dám pooling, Ono vám to zmenšilo tu dimenzi, takže to bylo menší takto. Dali jste větší množství těch filtrů, takže ty feature mapy byly hlubší. A takto se to opakovalo, to už budu malovat jenom šipky a takhle byly stovky těch vrstev. Tak, aby jsme trochu omezili pojem, nebo problém té tiché pošty, tak se dělá takzvaná reziduální vazba. Takže se vezme vlastně odsud ten vstup jo, a uděláte zkrátku, že jde třeba tady. A tady se sečte s tím, co vám jde po těchto vrstvách. Takže tady máte třeba tři vrstvy, kde každá má nějaké množství filtru. Všechny si můžeme tady, vám ukážu, že je třeba 16 tady ještě musí být takzvaná identita, abyste měli stejné množství filtrů, abyste to mohli, takže zase 16 s identitou, abyste to k sobě mohli hezky přičíst a přičte se to. Takže vy jste schopni hlouběji do té sítě takhle zpropagovat ten vstupní signál. A proč vám to říkám? Protože pomocí téhle té reziduální vazby takhle hezky konstruujeme jednu prototypickou architekturu, která se jmenuje ResNet. Která je jedním z takových hlavních průkopníků. Si si pamatuju dobře, tak je z roku 2015, takže aktuálně už 6 let stará. A tehdy, když vlastně byla popsána, tak začal opravdu velký boom, který doteď se třeba můžete ho najít, najít tak, že vidíte další zajímavé sítě, jako je třeba Squeeze, Excitation, ResNet. Další vylepšení, na který přidává ještě tzv. squeeze excitation bloky, které jsou vlastně to, co už jsem říkal hodněkrát, že, že attention mechanismus má smysl, tak to je právě jako kdyby první z attentionu. Máte aktuálně jedna z nejlepších sítí je Regnet, máte ResNeXT, wow, tady XT, máte ResNest. A tunu dalších sítí, které jsou právě zderivovány z tohohle původního ResNetu. Pořád se objevují, pořád dále vylepšují, vylepšují ten výsledek, který vám je to schopný dát, jo, ale základ byl položen právě tady, a vy už teda víte, jak to funguje. Fajn, takže to je tako, takové povídání ke konvolučním sítím, takové úvodní, co bych vám chtěl říct, a ještě abych to znova zrekapituloval. Takže máte vstup, Aplikujete filtry. Ta neuronová síť se učí právě váhy těch jednotlivých filtrů. Těch několik málo parametrů se učí. Vy to takhle dáváte za sebou, vytváříte vrstvy, abyste mohli ten signál zpropagovat lépe, tak tam, na, tak tam dáte reziduální vazby a na konci nejjednodušeji to, to přetransformujete do vektoru, napojíte na to plně propojenou vrstvu a můžete dělat třeba klasifikaci a anebo Detekci. A toto, abyste věděli, jak, jak to vlastně funguje, tak tato znalost vám potom stačí na to, abyste četli i v podstatě současné články, které popisují nejlepší řešení na uznávaných datasetech. Už jste tomu schopni rozumět, když znáte toto schéma, znáte trochu toho matematického zápisu a v podstatě vám teď nebrání nic k tomu, abyste se aspoň v té teoretické části zabývali umělou inteligencí. A zkusili si takhle čertat nějaké další vzory, nějaké další architektury a třeba i s tím prorazili, napsali vlastní publikaci, kterou vám můžou potom přijmout. K tomu, abyste se stali borci v té aplikační části, tak potřebujete ještě něco vědět o hardwareu a o tom vlastně, jak to zprogramovat. Což bude přesně cíl následujících dvou videí, když vám řeknu jaký hardware, možná vás překvapí, že můžete dostat hardware zadarmo k učení neuronových sítí, takže na to můžete vlastně pracovat a naučím vás programovat, kdy další překvapení bude, že na, třeba na implementování neuronové sítě použití a klasifikaci vám stačí jenom několik řádků, typnu třeba 10 řádků kódu, který vůbec není složitý. Pokud nebylo toto úplně zřejmé, tak ještě jednou koukněte na video nánocí věců, které, které je v popisku. A zároveň, až to budeme implementovat, tak si to budete více a více osvěžovat. Takže díky a zase uvidíme se příště.